A tak bylo to docela jednoduchý. My vlastně přes agenta, přes pana Volka, jsme vlastně pan Volek byl v komunikaci s panem Salfickým a událo se to celkem rychle. Já si myslím, že během týdne nebo 10 dnů vlastně jsme to dali dokupy a jsem tady. Ten tvůj hokejový příběh, který se stále rozvíje, je poměrně zajímavý. Mládí v Dukle, pak přesun do Ameriky a návrat do Čech. Nejprve se tě zeptám, co ti ta Amerika dala, kromě jazyka, kromě, řekněme, i dospělosti. No, jako, jak říkáte, bylo to strašně super v tom, že vlastně jsem tam odešel v 17 a vlastně bydlel jsem tam tak nějak sám. A naučil jsem se vlastně oba dva jazyky, jak francouzsky, tak anglicky. A jinak hokejově je to úplně tam něco jiného vlastně, no. Tam je to užší kluziště, takže víc soubojů a je to hodně rychlejší, no. Hlavně na té farmě je to teda hodně rychlý, no. Takže z technického a kombinačního hračičky se stal raubíř a bruslař? Hlavně bruslař, no, teda to tady můžu slíbit, že jsem vlastně i u nás na farmě jsem patřil vlastně k jednomu z nejrychlejších hráčů v týmu, takže tak. No, na druhou stranu, když si tvé jméno člověk zadá do YouTube, tak tam vidí i nějaké ty rvačky. No, to bylo jenom, že jsem musel bránit našeho nejlepšího střelce, on tam dostal ránu, tak kvůli tomu akorát jsem musel bránit, jinak já jsem moc nervu. Já si myslím, že o té Americe se můžeme popovídat několikrát během sezony a teď se vracíš do České republiky a jdeš do Pardubic. Nejprve, proč ses rozhodl vrátit k nám, myslím, do České republiky? Tam vlastně v Americe jsem měl takovou nějakou smlouvu, která mi vlastně nemohla umožnit to, co jsem potřeboval hrát a je to tam spíš hodně o biznese, než vlastně o tom, jak hrajete, takže je to takový jiný. Teď vlastně vidíte, že i jako hodně hráčů takhle z těch farem se vrací do Česka kvůli tomu, aby si zase zahráli hokej a to chci vlastně i já. No. Na druhou stranu, nelituješ toho teda, že jsi tam byl, nebo nevracel by se zpátky a zkrátka, jestli za ty 3 roky vzpomínáš dobrým? Vzpomínám to určitě v dobrým, to jo, ale říkám, potřebuji teď na novej impuls, potřebuji něco jiného a jsem hrozně rád, že to můžu hrát tady v Pardubicích. A proč zrovna Pardubice? No, tak vlastně s panem, jak jsem říkal, s panem Salfickým jsme byli v kontaktu a vlastně dostanu si, myslím, že to je největší možnost zase být takový, jaký jsem byl předtím a vyvinu se tady zase v jinýho hráče. Napadá mě drzý bruslař? Uvidíme. Pojďme k tomu, co tě čeká v příštích dnech. Můžeme říct, že rovnou po rozhovoru jedeš na testy, na fyzické testy, na ně se určitě hodně těšíš a pak rovnou spadneš do fyzické přípravy. Jak se těšíš na tohle? No, mluvili jsme už vlastně tady s kondičním trenérem, že já jsem teď 3 týdny vlastně nic nedělal, 4 týdny, my jsme skončili teda sezónu 16. dubna, takže jsem tam nic nedělal a dneska mi oznámil, že hned jdu na testy, takže na to se moc netěším, ale musíme to udělat. A už se těším hlavně na kluky, až se s nimi seznámím, se všema hlavně dobře a slyšel jsem, že je to tady super parta, takže se na to moc těším. Je to právě ta parta, že třeba může být až třeba 50% výkonu, že vlastně pak, když se to v té sezóně hráme, protože všichni tak nějak umějí hrát hokej na podobné úrovni, ale tyhle ty drobnosti třeba rozhodují vyloženě tu sezonu. Určitě, je to hlavní, vlastně tu partu potřebujete v kabině, protože když se nedaří, tak ta parta vám vlastně pomůže se dostat zpátky nahoru a když se daří, tak je to o to větší sranda, když máte dobrou partu v kabině. Můžeme prozradit, že jsi přijel už v neděli odpoledne, takže jak jsi se stihl zabydlet a co máš všechno za sebou? No, zatím jsem se vlastně jenom zabydlel a skočil jsem tady do obchoďáku, potřeboval jsem si koupit boty na trénování ještě jedny a vlastně tam jsem se takhle nakoupil nějaké jídlo, jinak jsem toho moc nestihl, no to je kousek od toho obchoďáku bydlím, takže dneska možná odpoledne se tady projdu po městě, asi si udělám nějakou obchůzku, podívám se, které vypadá a tak. Dojíždění z Jihlavy nepřipadá v úvahu, je to hodina 15, hodina 20, ale když se to sejde blbě, tak je hodina 40. Tak, ale hlavně já chci si tady vlastně seznámit s tím prostorem, protože tady vlastně budu celou sezónu a už mám tak nějaký hlavy, tam vím, jak to všechno vypadá, takže radši budu přes týden tady a vždycky dojedu akorát na víkend domů. Zastavím se ještě krátce u toho YouTube. Krom toho, že tam je ta rvačka, krom toho, že tam jsou i nějaké, že jsi tam vyhrál nějakou skates competition, tak je tam i golf v Pardubicích. Je to tak, to bylo dřív, myslím, že v dorostu jsem tady byl naposled, to byla 2012-13 sezóna, tak to byl jeden z těch golů, to jsem měl dobrou sezónu. A to vlastně moje maminka stříhla ty videa, dělala to celou sezónu a pak z toho udělala jedno velký video a je tam právě i proti Pardubicím domů i v Pardubicích. Vypadáš hodně natěšeně na nové angažmá. No, hrozně moc se těším, hlavně už se nemůžu čekat, až to začne a jak říkám, prostředí tady vypadá super, celá kabina, všechno to zázemí, to vypadá to neskutečně, já hlavně se těším. Slyšel jsem, že fanoušci tady jsou nejlepší v republice, takže na to se těším nejvíc.
a i ta hala prostě celkově, je to super. Tak to už, abychom vyjeli na led, co? No už, aby to bylo.